Čím více hledám sebe, tím více svět nachází mě. Snažím se osvobodit. Avšak chaos mě neustále dohání. Čím více potřebuji klid, tím více nacházím neklid. Přemáhá mě to. Otázky, zvuky, slova nemají konec. Mají jen začátky. Potřebuji klid, abych slyšela jen sama sebe. Problém přílišné stimulace se týká nás všech. Vede k chronické únavě, apatii a nedostatku spánku. Podívejte se, jak si můžete pomoci. Navštivte Řekni si o pomoc Answer.cz.